Přeji vám krásné dobré ráno, dneska se zkouškou líčení. Mám připravenou pleť, mám vyčištěnou, vyživenou, zhydratovanou, pořádně to všechno musí být, aby samozřejmě vypadal výborně make-up a celé líčení. No a následuje sameťáček, tedy fixační gel pod make-up, který je úplně dokonalý na to, že nám hezky tu pleť tak jako připraví před make-upem, zafixuje ho, udělá takový krásný sametový povrch a tu pleť vyhladí. Takže si dám trochu na prsty a roztáhnu takhle odprostřed směrem ven k vlasům po celém obličeji. Je to takové příjemné sametové pohlazení po ránu. A na fixační gel nanesu samozřejmě svůj oblíbený make-up. Na oční víčka použiju fixační krém pod líčení, aby mi všechno hezky vydrželo a aby vyzněly krásně i barvy, které si tam dávám. Takže si dám trošku na prsty a rovnou aplikuji na oční víčka. Jako první použiju to matný tělový stín, abych vyhladila víčko a barevně ho krásně sjednotila, udělala takovou přípravu. Takže tady ten stín mám moc ráda, protože je opravdu perfektní na ten základ a na to už potom mohu líčit cokoliv. Krásně zmatný a vyrovná barevně oční víčko. Na pohyblivé víčko vyzkouším stín Rose Gold, který tuto barvu mám moc ráda a bude se mi i perfektně v sobotu hodit. Tak dám jenom takto na pohyblivé víčko. Do záhybu oka, tedy sem, zkusím Dusty Rose, to je matný růžový stín. Na konturu oka přidám granit, než si použiju ještě tušku. Tak a přes granit do horní linky použiju černou tušku. Trošičku ještě přidám stínu Onyx do vnějšího koutku. Tak teď to ukončím řasenkou. A nesmím zapomenout ani na obočí. Použila jsem ještě trochu korektoru pod oči, to samozřejmě musí být, a teď už jdu na pudr. Ten krásně zmatný a připravíme i tváře, než budu nášet tvářenku. Použiju trochu konturovacího pudru tady do té části těsně pod lícní kosti. Tvářenku jsem použila tu nejsvětlejší, úplně lehou lince. Na rty vyzkouším konturovací tušku Beige Nude. Si myslím, že to bude skvělý základ. Rtěnku vyzkouším Naturally Buff, jenom tak, aby to bylo lehké. Tak to je dnešní návrh mého svatebního líčení. A experimentovat ještě můžeme dál. Tak zatím vám přeju krásný den.